Již více než 10 let láká mladé zájemce o studium moderní studijní program Experimentální biologie. Zahrnuje v přiměřeném rozsahu všechny aspekty biologického a biomedicínského výzkumu. Komplexní studium experimentální biologie nabízí jak bakalářský, tak magisterský i doktorský studijní program. Laboratoř růstových regulátorů, která garantuje tento obor, klade velký důraz na praktickou výuku studentů. Skloubením teoretických znalostí a praktických cvičení vás seznámíme s moderními experimentálními, biologickými, fyzikálními i chemickými, analytickými a diagnostickými metodami a s jejich aplikacemi. Tyto čerstvě nabité znalosti ihned uplatníte ve své bakalářské a následně diplomové práci a můžete se rovněž zapojit do výzkumu v laboratoři růstových regulátorů, a to i v rámci mezinárodní spolupráce. Cílem je vás dovést k samostatné tvůrčí a vědecké práci. Jako absolventi studijního programu Experimentální biologie získáte přehled o všech oblastech biologie a chemie a stanete se odborníky v aplikaci moderních instrumentálních metod a experimentálně biologických a biomedicínských technik. Budete tak připraveni pro aktivní a samostatné řešení úkolů v laboratořích se zaměřením na humánní a veterinární medicínu, farmacii a biotechnologii. Uplatnění můžete nalézt také v oblasti ochrany životního prostředí. Široké přírodovědné vzdělání v oblasti biologie, chemie, fyziky umožňuje realizaci rovněž v potravinářství, hygieně, zemědělství a samozřejmě i v aplikovaném či základním výzkumu. V magisterském studiu nabízíme dva samostatné obory. Můžete si zvolit směr biomedicínský a získáte tak odbornou způsobilost k výkonu povolání odborný pracovník v laboratorních metodách a v přípravě léčivých přípravků, nebo se vydáte směrem biotechnologickým a zemědělským v rámci oboru experimentální biologie rostlin. Biomedicínský obor experimentální biologie vám dá širší možnost uplatnění ve zdravotnických zařízeních a v diagnostických a výzkumných laboratořích. Absolvent experimentální biologie rostlin se také neztratí a nalezne uplatnění ve výzkumných a vedoucích funkcích v zemědělských, potravinářských a biotechnologických laboratořích, zkušebních a kontrolních ústavech zemědělských, v zemědělských a biotechnologických firmách. Studium experimentální biologie je garantováno laboratoří růstových regulátorů Přírodovědecké fakulty, ale medicínské předměty nejen v navazujícím studiu jsou garantovány a vyučovány odborníky jak z praxe, tak i z lékařské fakulty Univerzity Palackého. Do výuky experimentální biologie rostlin je zapojena řada rezortních a akademických ústavů, kde je možné vykonávat i odbornou praxi pod vedením špičkových odborníků v dané oblasti. V laboratoři růstových regulátorů, jakož i na celé Přírodovědecké fakultě Univerzity Palackého, působí špičkoví vědci a odborníci, kteří sklízí úspěchy ve svých oborech na světové úrovni. A ti jsou připraveni předat své zkušenosti právě vám. Přijďte studovat experimentální biologii na olomouckou přírodu.